Přátelé, ahoj, já jsem Václav Otruba, sledujete Vencovu zašívárnu. V dnešním videu si představíme kapelu Blamáž. A kapelu Blamáž si představíme s jejím kytaristou Tomášem Kuchtou. Čau. Ahoj, nazdár. Blamáž je jihočeská, nebo já se říct vlastně českobudějovická metalová kapela, thrash metalová kapela. To bychom mohli na začátek probrat. Thrash metal. Cítíte se jako thrashová kapela? No, zase úplně ortodoxně thrashový určitě ne. To by hned byli rozpitvali. Ne, jsme melodic thrash metal, protože samozřejmě nás ovlivnili taky ty kapely právě jako Megadeth a Metallica, taková je ten ta old čtyřka, Anthrax. Ale tím, že je tam čeština a tím, že je tam melodický zpěv, tak jsme to nazvali jako melodic thrash metal. Je to jako já si myslím, že když na nás jde někdo na koncert, jako co se týče i ženského pohlaví, tak je to víc přijatelnější, než když prostě půjde na nějakou úplně echt thrash metalovou kapelu. Říkáš jako, že na takový... Jsme hodnější, jako na jsme takový... Ten, jo. Jsme hodnější thrash metal. Jste hodný thrash metal. Tak, hodný thrash metal. Takže na takový ten jako true thrash metal říkáš, že holky nechodí, jo? Jo, to jo, ale už musí být přes jako... To jo, ale na nás půjdou i, si myslím, takový, co poslouchají měkčí žánr, víš? Jinými slovy, chci říct, že jste přístupnější. Tak, jsme přístupnější, přesně. A ona, a už to trvá dlouho, taková ta retro trashová vlna, takový ten stylový comeback. Mm-hmm. A týká se vás to vůbec nějak, jako, že by si cítil, jako, že o ten žánr je větší zájem? Že vy přece jenom trošku vybočujete. Jako jo, no, jako jo, ale zase, že bych to nějak extra pocitoval, jako... já si myslím, že i když jako se snažíme o nějakou modernu, tak furt spadáme trošičku do takového toho, prostě je to furt, je to metal, no, je to prostě taková ta škatulka, kdy sice možná byla vlna jako zpět, ale já si stejně myslím, že ty mladí dneska jedou trošičku jako jiný styl, jako alternativku, ale jako potkávám hodně lidí, jako... i s takýma tričkama těch starých kapel. Ale pak je občas na tom koncertě je nevidím. Tak si vždycky říkám, sakryš, je divný. Takže potkáváš na ulici. Potkáváme na ulici a prostě ale pak je nevidím na těch koncertech. Jako na takovýhle undergroundových koncertech. Možná, že jedou někam tamhle na Maidny a tak, jo. Takže jakoby nepociťuju nějaký extra návrat. Ale určitě lehký návrat tam je. To, co se týče i jako kapel světových, tak ty taky pocítili ten návrat po tom miléniu. Se to malinko začalo zase po těch devadesátkách jako formovat zpět, no. No, ty jsi řekl slovo modernější a Blamáž je zrovna kapela, která se snaží mít modernější zvuk a jo, trošku se posouvat. To určitě, ale... určitě jako ne, jsme neusli na Vavřínech, furt se snažíme to nějak posouvat, no. No, a co teda poslouchá kapela Blamáž? Tak kapela Blamáž... Když jedete na koncerty. Vemu, no jasně, tak když jako... Dodávce. No tak jako... To je široký spektrum. To je mi to jasný. To je široký spektrum. Jako teď už je to zase zpátky jako v metalu, ale tak před 10 lety, kdy měli kluci mladí děti, tak jsme jeli třeba i jako Svěráka. Jo? Nám tam jel prostě zrovna na koncert a takovýhle bomby. Ale jinak posloucháme, jak říkám, Megadeth, tady ten starý prostě old school, ale pak taky posloucháme moderní kapely jako, já nevím, Tesseract, Machine Head, jo, prostě Architects, prostě In Flames, tady tyhle prostě moderní kapely, Trivium. I když oni už jsou dneska taky jako starý, ale furt jedou takovou tu, jedou modernější metal než ty, než úplně ta Big Four a tak. Takže jako neusli jsme taky. No a necháváš se ovlivňovat tím, nebo máš nějaký svůj vlastní rukopis a moc to nevnímáš? Hele, mám vlastní rukopis, ale samozřejmě je to, ne takhle, to se nedá říct vlastně jako vlastní rukopis. Mám ho napůl vlastní, ale napůl ovlivněný těma kapelama, co poslouchám a co jsem se i učil, že jo, takže jakoby to máš naučený a už to tak nějak jedeš, ale snažíš se to modernizovat, abys furt neskládal vlastně to samý, jo. Já si vždycky říkám, když začneme novou desku, tak máš vždycky takový to, já nevím, jestli to máš taky, ale si říkám, já nemám žádnou muzu, prostě já si říkám, a nechci jako úplně se opakovat, jasně, že můžeš složit o 4 riffech, složíš těch písniček 10 za 2 hodiny, ale bude to prostě plevel. No, to je docela zajímavý, co jsi řekl, takže ty pracuješ tak, že si řekneš, hele, chce to novou desku a začínáš na ní pracovat? No, jako my když doděláme desku, tak máme třeba půl roku jako pauzu, kdy si to jako užíváme, ale většinou vždycky říkáme, že jedeme celou tu dobu do té desky, do toho kstu,
je poxtu a takhle to odevzdáme těm fanouškům a už se k tomu vůbec nemáme. A vlastně začínáme na novo, začínáme zase nové nápady a vždycky ten proces je nějak dva, tři roky. Jestli je to tak, že prostě přijde novej song, dobrý, třeba ji dáte do repertoáru, do koncertu? Ne, dělali jsme to dřív, ale pak jsme si řekli, že už to nebudeme dělat, protože občas se stane, že tu desku děláš třeba 3 roky a ten první nápad hraješ pak už 3 roky a vlastně už to není aktuální, jo, takže ne. Docela si to necháváme úplně na, když už máme fakt jakoby třeba 10 věcí, tak pak když jako, tak vypustíme jednu, třeba zahrajeme naživo. Takže jedete naživo takový best of. Jedeme jako best of. My se k tomu všemu dostaneme, ale nejdřív se přesuneme k začátkům kapely Blamáž. Já tebe vnímám jako takovýho skladatelského tahouna kapely. Vnímám tě správně? To jo, to vnímáš. No, skromnost, to tam má být. Ne, ale ono to jako, jsme jaký tandem jako já s Milanem Černochů, ale samozřejmě i Robča přináší, vždycky každý kytarista druhý přinášel nápady, vlastně, jakoby nejedeme tam úplně, já nosím nápady a nikdo jiný, to ne, to jsme jako demokratické, jedeme celá kapela, jsme tým, ale samozřejmě jsou tam lidi, kteří jsou pro tu kapelu, že hrajou, a pak jsou lidi, kteří tvoří a přinášejí nápady, no, ale jako i kdyby přines někdo nápad, ten, který nápady nenosí, ježišmarja, jsem otevřený, protože každý má nějaký svůj styl a může to vždycky tu kapelu oživit. No, ale já mířím totiž k tomu, že já tě mám spojenýho s Blamáží celou dobu, ale ty jsi nebyl úplně u začátku, viď? Ne, nebyl jsem. Ono to začalo vlastně, kluci byli vlastně jako folkaři, nebo oni jsou folkaři, ale pak prostě si měli rádi rockovou muziku, někteří i metalovou, takže se tak začali jako bavit, co je i v naší historii na stránkách, tak je tam vlastně v září v roce 2002 v klubovně Zlatá hvězda v Českých Budějovicích v restauraci, prostě, kde se scházeli ty kluci, tak začali tady ten vznik, tenhle nápad, že by mohli založit nějakou kapelu rockovou jako a takže se tím vlastně založili to vlastně Samson, Milan Černoch a Fanny, kytarista Warhawků. A takže začali jako nějak zkoušet takhle ve třech, nějaký dva, tři roky vlastně, a pak samozřejmě došlo k personálním změnám a i vlastně jako oni úplně přesně nevěděli, jak to dělat. Oni udělali jako rockový, takže začali dělat nějaký český jako rockový kapely, jako covery, plus vlastní věci, ty jejich folkový věci začali předělávat jako do rockových aranží, akorát, že jak úplně všichni nebyli jako na tom vyrostlí, krom teda Samsona, to byl Metloš, tak nevěděli jak na to, takže vlastně se začali vlastně naposlouchávat kapely a učit se kapely právě třeba pak jako Megadeth, což zase pak ovlivňovalo personální změny, protože už zase, co tam byl ještě jeden kytarista k tomu, tak už to nechtěl, úplně to tak necítil, až nastal ten zlom vlastně, jakoby, ono jsou dvě Blamáže, jedna Blamáž je, když to řeknu, přede mnou a druhá Blamáž je pak vlastně se mnou, protože přede mnou to byl takovej rock, hard rock, a když jsem nastoupil já, tak teprve to dostalo ten směr, který to má dodnes. Příšel metal. Ano. A to je jaký rok zhruba? 2005? 2005, listopad. 2005 listopad jsem přišel. No. Kde jsi hrál předtím? Já jsem předtím měl svůj projekt školní, kde jsem měl vlastně bubeníka, který mimochodem pak jsem ho vzal do Blamáže a byl tam se mnou od toho prvního maxi singlu. A já jsem měl kapelu Dark Castle, Temný hra. Jo, a pak jsme měli ještě hard band, to byl vlastně, všechno jsem to měl s tím bubeníkem, který začal pak se mnou v té Blamáži. Jeden z mých nejlepších kamarádů mimochodem, a ten hard band byl ještě jako s jeho tátou a s jeho kamarádem, který oni kdysi hrávali, takže jsme hráli takový covery prostě, ale měli jsme i vlastní věci. Taková hard rock band, no. A takhle, když začínáš jako mladý, tak ty názvy musí být drsný, to je jasný. To je jasný. Samý dárky tam musí přesně, být. Přesně. Dark Angels. A přesně. Dark Castle a Dark Angels na turné. No. Jo, bylo to dobrý. Vždycky jsem miloval ještě prostě za starých Windowsů, když člověk psal playlisty ve Wordu a jak měl tam tu korekturu automatickou, tak jsem vždycky napsal Dark Castle, on mi to napsal Dark Castrol. Jo. No, ale takže Blamáž, teda je tvoje první taková jako... Ano, Blamáž je pro mě první a hlavně jako srdcovka, je to prostě... Ten příchod do té Blamáže je tak jako... tak neskutečný, jak se spojily ty cesty prostě, jo. Bubeník si našel prostě kluky, s kterýma hrál, a mě se to tak dotklo, jakože prostě nechce hrát jenom se mnou, tak jsem se naštval a prostě jsem šel na hudební bazar. To asi můžu říct, myslím si, že...
na to chodí úplně každý z muzikantů a možná i nemuzikantů a hned na mě vyskočil první inzerát, že hledá kapela metalová prostě ve stylu Megadeth kytaristu. To byl první úplně, já jsem říkal, to je neskutečný. No a tam jsem prostě vlastně zavolal, no. Já už jsem zbejval poslední a mě hlavně bylo 16 let tenkrát, jo. Oni říkali, no ale mám tam ještě toho 16-letýho floutka, ale tak asi myslím, že to neklapne, no. A pak teda, jak to všichni furt vyprávějí kluci, tak já když jsem přišel, tak jsem jim takový to klasický, jak jsem to měl nadrcený, jsem byl nervózní a říkám, chcete zahrát jako Metallicu, a z jakého alba, jakou písničku, ne? A oni tak koukali, jak seděli na tom gauči a pak vlastně na závěr říkali, no víš, my vlastně se spíš zeptáme, jestli ty chceš hrát s námi. A říkáš 16 let, tak 16 let, no. A kluci jsou starší. Těsně před 17 vlastně, no. Já jsem lednovej, takže vlastně těsně před 17. Kluci jsou starší, jak už to museli být takový fotři, ne, proti tobě? Jsou o 10 let, no. O 10, o 12 jsme. Ale já jsem si vždycky rozuměl jako se staršíma, takže já jsem byl úplně ryba ve vodě jako s nima. Oni jsou strašně fajn. Vlastně spolu fungujeme. Ta trojice Samson, Milan a já vlastně spolu fungujeme už prostě, vlastně už to bude 20 let příští rok, no. Taky co tam jsem. No a vlastně tímhle se vytvořila ta trojice, o který ty mluvíš. A jaká teda byla tenkrát ta sestava? Tenkrát byla sestava Milan Černoch, vlastně Milan Hořava, což je Samson. Fanny, to je vlastně Franta Farka, který hraje teď v kapele Warhawk. A pak tam byl Robert Dítko, Robič takzvaný, ten byl na bicí. No a ta Blamáš teda po tom tvým příchodu začínala chytat tyhle barvy? Co má jo, tam já jsem samozřejmě, já jsem na tom vyrůstal, takže já jsem rovnou přines hned nápad a hned jsme to všechno překopali úplně fakt jakoby do tvrdý. Oni neměli ani ty metalové zvuky. Oni měli jaký kombíčka, který to jako netlačilo. Já tenkrát si jsem měl jako multiprocesor, ale už tam byl přednastavený ten metalový zvuk, takže to jako hrálo. Ale já jsem si pak hned samozřejmě díky rodičům, kteří mě podporovali, tak hned jsem si pořídil jako aparát nějaký lejny, myslím, no mé transistorový zesilováč a Marshallovskou bednu 50, aby to jako bylo k tomu, no. No hele, to je začátek teda nějaký ten úplně prastarej, tak to 2-2, tvůj příklad. 2-2 až do 2-5, tři roky prostě se plácali vlastně tady v tom hard roku a hráli nějaký jako vystoupení tady hlavně jako na jihu a něco úplně a tak. Chyběl jim Tomáš Kuchta sestavě prostě. To ne, tak ale to bylo dobrý, já jsem jako viděl jejich vystoupení, mají záznam, já jsem to viděl, jako dobrý to bylo, náhodou. A to je právě, já jsem nevěděl, že hráli už jako... Hráli, jsou i záznamy, ne teda, ne na YouTube, tam se nedají dohledat, ale kluci mají. Možná, že to třeba někdy jako pro srandu bychom mohli udělat, protože dneska jsou ty všechny možné propriety, jak to do toho digitálu dostat a na ten YouTube to dostat. A možná by to nebylo od věci, já jsem i pro klidně to pustit i ty moje začátky, protože ta kapela Dark Castle, to je taky jako, to je bomba. Dark Castle mě zajímá. Hele, ale ty jsi sice spojený od roku 2005 s Blamáží, ale ty jsi měl dobu, kdy jsi tam nebyl, ne? Jo, 9 měsíců jsem tam nebyl, no. Jako bylo to těžké, ale nešlo prostě hnout, protože já jsem vlastně šel Gonzovi Běhunku do kapely Seven a prostě tam těch koncertů bylo tolik a dostali jsme se pod ten Nuclear Blast a já jsem vlastně kluky nechtěl brzdit, protože tam to bylo pak už prostě, já jsem musel samozřejmě mít jako Seven jako jedničku. A mohl jsem sice si domluvit koncert s Blamáží, ale jakmile manažer zavolal, že tam je koncert ze Seven, tak jsem nemohl absolutně jako říct ani bůh, jo. Takže tím bych jim to vždycky komplikoval, tak vlastně jsem se rovnou rozhodl, že to prostě ukončím, ač mě to strašně bolelo, protože prostě ty kluky mám rád a tu muziku mám rád a byla to taková ta šance, že jsem se vlastně nějakému zviditelnění dostat se tady do té komunity těch muzikantů, těch klubů. Takže, ale prostě nejel přes to vlak, já jsem musel to udělat. No jenže pak došlo zase opět personálním změnám takovým, že jsem vlastně já znova po druhý zachránil vlastně prdel tej Blamáži, že jsem se vrátil. Jsem se prostě s Honzou domluvil, že protože jsem nechtěl, aby to skončilo a tak jsem se vrátil a pak už jsem tam zůstal. Pak už to malinko taky začalo, ta váha se měnit a pak jsem vlastně odešel zase ven a tím pádem zase vlastně normálně Blamáž byla jako jednička. My se bavíme, to jsou zhruba podle mě tak roky 2009, 2010? Ano, 2009. Ano. 2009 jsem odešel někdy, nebo no, 2010 jsem odešel na začátku, ale hned na konci, myslím, že 2010 nebo 2011. Ne. Prostě, já vím, že to bylo 9 měsíců, ani rok to nebyl. No ale, Seven asi byla taky dobrá zkušenost, ne? To byla skvělá zkušenost, já na to nedám dopustit, to prostě...
byly turné vlastně evropský, jak už jsem jako mnohokrát tvrdil, jako za to děkuju Honzovi, děkuju za to Harrymu jako manažerovi, protože si myslím, že i jakoby ne bez těch kvalit muziky Seven, ale bez prostě manažera, nalejme si čistého vína, to prostě jako nejde. Když máš za sebou někoho, kdo tě trošičku podpoří finančně, aby ti to dopřál tohle, jasně, pak už je to na tobě ukázat se a uvidí tě někdo zase větší, než máš toho manažera a jede to, jo, ale takže zkušenost to byla stoprocentně skvělá. A hlavně já jsem tam hrál na basu a mě to dalo strašnou zkušenost jako do kytary, protože prostě za prvý fungování s bicíma, ta basa musí fungovat jako rytmika s chopákem a za druhý hammering v pravé ruce je úplně, jako každému bych to přál, ta basa, někdo řekne, že basa je lehký nástroj, ale není tomu úplně tak, možná jednodušeji se na to hraje, ale když člověk tomu chce jako dát plnou palbu, tak to taky není jako jednoduchý. A hlavně basa je úplně ten základ té muziky. Ty kytary jsou vždycky jenom ta třešnička, ale ten spodek, bez toho to nejde. Jakmile není basa, to nehraje, to plyn. Hele, jednoznačně, oni v tom metalu hodně, mám občas pocit, že se podceňuje basa. A přitom... No u nás tady dřív, dneska už je to trošičku se tohle jinak, protože jsem taky hodně... se sem dostává ta Amerika prostě, kde na tom staví. Ale dřív, jako jak se zvučily desky ve studiu, tak ta basa vždycky tam nebyla skoro, to prostě bylo úplně, já vlastně jako i co se týče, a to vlastně jsme měli producenta tenkrát v Seven právě na tom Freedom Call desku, tak jsme měli producenta Viktora Smolskýho z kapely Rage, ex-Rage, teď Almanak, tak vlastně taky mi tam moc nedal prostor, já tam taky tu basu moc neslyším, prostě nevím jako co to byl za záměr, ale prostě, a to už byl rok 2011, jako jo, to si říkal, tyjo, no, už tady byly taky ty Nickelback a tohle, co valilo, co tlačilo, ty Machine Head. A bylo, tady to bylo jako moderní, prostě bez, tady v Čechách, bez basy. No hele, ty jsi mi udělal ale krásný oslý můstek, zmínil si desku a my se přesuneme k vašim deskám. Ano. Blamáš je tak stará kapela, že co se týká jejich prvního, já si říct demo. Jo, no to maxi může... single, no, maxi no, single, tak... jako je čtyři písničky tam jsou, no. Tak už ty muzikanti nemají ani ten obal. Už ne. A já se sadím... Ani že... booklet, já už nemám ani booklet teda. A já se sadím na to, jak je to starý, že ono už to možná ani nehraje, jak je to vypálený, nepouště si to někdy. Jo, hraje to, to hraje, no, to víš. Nechci pocit, ale víš. Nehraje to, když to řeknu takhle. Je to jako, musím říct, je to prostě trošičku k smíchu, ale zase na druhou stranu, když si člověk pustí, já nevím, nechci úplně přirovnávat ke Kill 'Em All, nebo ale starý ty kapely, ty osmdesátky, i když to je Amerika, měli trošičku jiný jako možnosti, tak taky to hraje jinak než Black Album, jo, nebo že jo, prostě moderní alba. Hele, každý ale, se nějak vyvíjel. Ale tohle je teda debutový maxi single? Ano, to je debutový maxi single, který vyšel leden 2006. 2006. Nahrán u Miloše Dododo ležela v Haciendě. V Ženevě jsem chtěl jít v Žirovnici. Rovnou jste si zajeli k Miloši? Hned jsme to vzali. Hned jsem si jako splnil takový ten American Dream. U něj on to tam má tak udělaný v tom studiu a já furt hltal ten, když se točilo Black Album od Metallica, jak jsem to tam viděl, to dřevěný, to sklo, jak ten vlastně ten producent, jak komunikuje ten inženýr s tou kapelou přes to sklo. No. A hned jsme si to ještě probli taky jako, že jsme to nahrávali jako po staru celá kapela. No ale hele, když jsi takhle přijel do studia takovýho kytaristy, neměl jsi respekt? Jako no měl jsem respekt jako vlastně, no takhle, já se upřímně přiznám, já jsem měl hlavně jako cizí kapely, já jsem tu českou scénu neměl úplně zmapovanou, jenom Arakain jsem znal, ty jsem měl rád. Ale zrovna teda jako mi Miloše Dododo ležela a Vitacit jsem začal, až vlastně když jsme tam jeli, tak jsem to začal nějak nasávat tyhle věci. Takže já jsem ho úplně neznal, ale jako znal jsem to jméno a věděl jsem, že jedeme někam jako jo, a hlavně prostě mě přesně čerstvých teda 17. Teď na mě stály vlastně jako dvě kytary nahrát, sola, jo, nikdy jsem to nenahrával a tady hned takáhle zkušenost u takovýhle kytaristy prostě jako neskutečný, jo, neskutečný zážitek. A ještě takhle teda rovnou všichni, bez chyby, jedeme bez chyby na analog, my jsme ještě nahrávali ne do digitálu, ale na analog. A i se ještě jsem zažil opravdu, ten Miloš stříhal ten pás a lepil, když se teda musel udělat třeba střih. Ale... Takhle by dneska polovina metalových desek už nevznikla. Ne, to ne. Ale on to třeba zrovna teď říkal v rozhovoru i ten Miloš, že prostě, že je jako furt analog, ale tady k tomu používá ten digital na ty střihy, že to prostě je to drahý, ta páska, ten analogový prostě, ten analogová páska je fakt jako je to drahý. No dobře, tohle je maxi single, ale kdy přišlo debutový album? Debutový album přišlo hned rok potom, v roce 2007,
a to se jmenuje Spora otroků. Myslím si, že jsme to natáčeli, to bylo někdy květen, to vyšlo, 27. A to jsme natáčeli tady u budějovického Michala Habrdy. Jo. Mělo to malinko komplikace, protože jsme to natáčeli a pak prostě Michala někde zmydlili nějaký prostě vandalové v Praze, takže byl v nemocnici a jsem myslel, že to jako nedotočíme, on byl na tom hodně špatně. Mhm. Ale dostal se z toho a deska vznikla. Za mě teda jako, já tady nebudu klidně znajít, nasypu popel na hlavu a tahle ta deska je jakoby z těch všech desek asi jako nejhůř zvukově. Jako, pak nám to, malinko nás to mrzelo, že prostě zvukově to není úplně jako dobrý, no. Já tady koukám. Na to, co tam je za skladby, který by si kdyby měli moderní sound, tak si myslím, že by byly dobrý i třeba dneska. Hmm. Koukám, autoři textu Stoupa. Jo, to je Milan Černok. Milan Černok to byly Stoupa, jo. To byly jaký přezdívky, to jsou ještě přezdívky jako jejich snad tam někde ze Skauta, no. Jedinému Samsonovi to jako zůstalo. Samson to se mu říká furt, ale Stoupa už se neříká, už prostě je to Milda, no. Ale koukám, že jsi tady vlastně podepsaný jenom po dvěma songy. Jako protože tady totiž je ještě hodně písniček použitých, co měli kluci ještě přede mnou. Mm-hmm. Akorát, že jsme je předělali prostě do metalového hávu, ale je tam hodně věcí, které tvořil fakt Milan. No, kolik těch řadovek máte vůbec? Bez toho maxi singlu je to 6. Jo. A pak máme prostě maxi single a ještě jsme vydali úplně pak ten poslední, tu Antiportu, to byl ten jasně, akustrát. Jasně. Já nechci probírat všechny alba, ale možná, co ty vnímáš jako nejzásadnější nahrávku Blamáže? No tak určitě nejzásadnější nahrávku vnímám tady tu Valkýru z roku 2011. Předtím je ještě album Exit Absolut z roku 2009. Ale 2011, kdy jsme změnili i logo, i jsme změnili, protože Exit Absolut se nahrával taky u Miloše Dodoložela znova, tak Valkýru už jsme teda začali nahrávat u Renči z Lokomotiv ve Větří a vlastně to konečně dostalo pro nás takovej ten sound, co jsme si přáli. Jo, my jsme vlastně do toho roku 2011 furt slýchávali, hele, ten koncert prostě super a deska prostě, kdyby takhle zněla ta deska, jako vám zní ten koncert, ale prostě vždycky já si pustím tu desku a tak to na mě jako netlačí, jako ten koncert, no. A konečně s touhle deskou jsme dostali jako takovej ten pocit toho, že chodili ty lidi a říkali, jo, ta deska konečně hraje, to je první deska, co vám hraje. Takže tady rok 2011 byl vlastně jako zlom v té kapele. A my vlastně z těch předešlých třech desek hrajeme jenom buď třeba nějaký výročí, nebo opravdu třeba pár věcí. Hodně v akustiáku máme ještě Unplugged a tam hrajeme i věci právě z těch předešlých alb, protože jsou taky hodnější a do toho Unpluggedu se to dá dobře udělat. Ale vlastně jakoby tvrdý repertoár jdeme tady od toho alba, když se tak nějak budeme. No, já mám pocit, že i já osobně jsem vás začal vnímat víc od tohohle. Tyhle desky si vůbec nevybavuju, že bych někdy slyšel, ale Valkýru samozřejmě jo. No a dá se říct třeba i, co je album nejlíp přijatý třeba kritiky a tak od vás? Já si myslím, že nejlíp přijatý kritiky, já bych to viděl tak nějak stejně, jsou poslední dvě desky, a to Kavalerie a Diktátor. Protože ty už mají opravdu obě jako super sound. Díky Jirkovi Serovi Zahradničkovi a ještě Michalu Štejncovi z Woodlandu z Tábora, kde jsme natáčeli věcí a zbytek se to dělával u Jirky. Usada. Takže tyhle dvě desky určitě byly kritikou přijatelným úplně nejvíc. Kavalerie, jak už jsem někde tvrdil, si myslím, že ta je jako nejtvrdší deska. Tam jsou opravdu takový, až bych řekl, jako i ty trashový opravdu jako věci. A Diktátor zase je taková víc rozmanitá. No a nová deska uvidíme. Tam si myslím, že bude taková ještě víc rozmanitější než Diktátor. My jsme samozřejmě ještě přesedlali taky jako na 7 strunky, takže to teďko místíme jakoby 6 strunky a 7 strunky, takže to bude jaký nakombinovaný. On už ten Diktátor i ta Kavalerie, tam v Kavalerii to začalo, poslední písničkou na 7 strunky, v Diktátorovi už je to takový, tam už jsou asi 4 věci a myslím si, že na nové desce to bude velice podobný, že to bude nakombinovaný prostě fakt jako, jak my říkáme, bláto a hodnější kytary, no. Mně se líbí, jak i držíte styl, máte grafický, jo. Jsou to digipegy. Jo, grafika jo, vlastně už veškerá tady od té Valkýry je díky Radkovi Popelovi. Jo, že když to držím, tak už máte jasný nějaký ksicht. Jo.
No, ty jsi ještě zmínil, ale právě to poslední vaší nahrávku, což je ta Antiporta. Ano, ta je vaše taková odvrácená tvář. Což... my jsme se prostě rozhodli v roce 2016 zkusit udělat akusticky to a dělali jsme to opravdu rok. Opravdu jsme to neudělali stylem, že jsme si vzali akustiky a zahráli jsme si to na akustiky, ale rok jsme dělali aranže a myslím si, že se nám to povedlo, protože fanoušci pak chodili a začali jsme mít víc koncertů Unplugged než čtvrtky, jak my říkáme tvrtku. No ne, to dvojsečný, vej? Je, no, ale ono ti to přivede ti to nový lidi, který pak vlastně si řeknou, hele, já to zkusím, i to tvrdý, a vlastně řeknou, hele, jo, tyjo, já to dám i to tvrdý. Hmm. A fakt nám to přineslo jako jiný fanoušky a zase se podíváš jinam, odpočineš si, je to zase úplně jiný jako žánr, ukáže ti to jiný akordy, protože prostě se to dělá v jiných akordech, ne v těch klasických kilech, jo, prostě kvintových, ale takže jako já to vůbec nelituju, jo, no a oni nás furt jako fanoušci nám říkali, proč to neuděláte taky, jako nenatočíte to studiově a takhle, a tak jsme si pak řekli, byl vlastně covid, tak byl i čas, že by jsme mohli těm fanouškům jako udělat dárek, jenom teda digitální, není to vůbec na placce tohleto vydaný. A udělali jsme 4 věci, prostě jsme vybrali z toho repertoáru akustického, který jsme natočili teda akusticky a vyšlo to v lednu 2023. I jsme si vlastně udělali takovou něco, aby se něco dělo mezi Diktátorem a novou deskou, takže jsme si vydali tady v roce 2023 tady tu Antiportu, se to jmenuje Antiporta to album, nebo maxi single takový. Hele, a není škoda, že to není na fyzickém nosiči? Já nevím. Já jako si myslím, že ty fyzické nosiče si děláme už spíš jenom proto, že se na ně takhle koukáš ve skřínce, co jsi jako natočil a maximálně pro nějaký úplně teda milovníky CDček nebo vinylů. To už mě taky jako napadlo pak příště zkusit vinyl, i když je to teda drahá záležitost a mám z toho trošku strach, protože i třeba na posledním Diktátorovi jsme lehce pohořeli, co se týče flešek, protože bylo mi to doporučené, jak je to skvělý. No, tak jsme udělali flešky a prodali jsme jich asi 5 a máme jich asi 100. Takže já jsem už tam jako opatrný a jako desku budeme dělat určitě asi celou, myslím. I když dneska jako jedou singly zpět, se vrátili prostě tvorba singlů. Máme teda taky něco v plánu. Máme v plánu udělat asi jako jeden single, jen zatím natočit a pak teda celou desku. Ale ještě uvidíme, no, jestli to budeme vůbec dělat na CDčka, nebo budeme to dělat na CDčka, ale já jsem už jakoby rozhodlý asi napevno, že to nebudeme lisovat. Protože si myslím, že to je naprosto jako zbytečný. Protože jak říkám, ta kapela vesměs, oni mají nějaký požadavky, ta lisovací společnost a pak jako ty to stejně skoro neprodáš, máš tam pak těch kusů kvůli nějakým, že to vychází levnějc, tak máš těch kusů víc a to já jsem radši pro toto udělat normálně po staru a když se to doprodá, tak se to znova se vyrobí. Jako buklety se dotisknou nebo těžko říct, jo, ale takže nevím, no, je to těžký dneska. Dneska fakt jako jedou ty digitály, prostě všechno tady digitálně. Bude vinyl, prosím tě. Jo, vinyl by se mi líbil, no. Když se najde někdo, kdo zasponzoruje, viď? No hele, my se teďka dostaneme od alb ke koncertům. Celý ty roky jste koncertně činný? Neměli jste nějaký útlum někdy? Myslím si, že neměli jsme útlum pouze za covidu. Tak, no. To měl každej, jasně, no. Ne, neměli jsme útlum. Vždycky každý rok jsme se snažili třeba aspoň o takových těch jakoby rozmezí 10 až 20 koncertů, aby to dalo. A daří se to pořád? Daří se to tak nějak. No je to malinko už horší, protože prostě ty pořadatelé prostě v uvozovkách umírají, jako už přestávají to dělat, no, jako je to fakt těžký. Dneska jako je, jak říkám, jak ještě mám tu Metallicu, dneska je jednodušší tohle. Prostě no, to chci říct, vlastně jestli nejsi... kapelu je to velice těžký, jako koncertovat. Frustrovaný z toho, že ty říkáš tohle, ale na druhou stranu hraješ vlastně, já vím, že to nemáš rád, to slovo revival, ale Metallica. A tam ten zájem je, vy hrajete hodně s Metallicou. Tak jestli nejsi frustrovaný z toho, že vidíš, že z vlastní tvorbou prostě oproti tomu revivalu nemáš šanci. Ale já jsem jako vnitřně nějak lehce, už jako celou dobu jsem, ale už ne tolik, jako jsem byl, protože já už jsem se s tím jako smířil, že to tak je. A furt se vždycky říkám jenom, je to smutný. Je to smutný prostě, je to tak, ale je to smutný. Já bych to přál jako těm kapelám, co dělají tu vlastní tvorbu, aby to takhle bylo, jo. Takže právě jak lidi jako říkají, no tak proto, aby si hrál, tak máš jako revival nebo tohle. Ne, já to tak necítím, nemám to kvůli tomu, abych hrál, jako, ale tak jako baví mě to samozřejmě, plus nějaký finance, ale
byl bych samozřejmě radši, kdybych mohl hrát s Blamáží tolik koncertů než tou Metallicou, to je jasný. Hmm. Jo, ale je to dneska fakt těžký. A já obdivuju každého pořadatele, co se do toho vrhne. Protože ono se to nezdá, ale zatím je takový práce, co se týče třeba festivalu letního, prostě kdy já jsem u toho i byl, kde jako rok prostě intenzivně pracuješ na něčem a pak ti dáme open air, přijde déšť a ty lidi ti nepřijdou, když nemáš předprodej a zahučíš tam a dva roky to splácíš. Jo, takže jako obdivu, ale já říkám, no je jich čím dál méně, těch pořadatelů. Takže se snažíme, já teda samozřejmě díky té už vlastně jako kariéry, dá se říct už vlastně co, 2000, já nevím, no tak od 2000 teda 20 letý, skoro když to vemu od té Blamáže, i když už ještě by mohla být malinko víc než 20 letá, ale za těch 20 let nějaký kontakty mám. A samozřejmě udržuju si nějaký kontakty a jsou pořadatelé, kteří nás chtějí, takže jakoby otáčíme ty koncerty dokola. Každý rok máme tradiční koncerty, které třeba teďko na Složišti, co jsme hráli společně s Dark Angels. Tak díky těmhletěm lidem si je možnost i hrát. A pak samozřejmě pořádáme vlastní koncerty tady v Budějovicích. Takže snažíme se a furt se snažíme držet tu lineu 10 až 20 koncertů prostě v roce. No. No ne, zajímavá jedna věc. Vy totiž hrajete hudbu, která je podle mě, a ty jsi to vlastně řekl úplně na začátku. Jo, je to thrash metal, ale je takový ten friendly, takový ten... Je no, takový je ten, to... A vlastně třeba, já vím, že to možná nemáte rádi, ale pro fanoušky Arakainu třeba řekněme. No, jo. Měli jsme to hroznou dlouhou dobu, ten štítek, že se děláme srandu, jakože, protože my kdybychom udělali prostě kornovskou věc, jakože tam máme díky těm sedmičkám takovýhle pecky, tak samozřejmě, když přijde ten český zpěv, tak stejně tě to tam hodí jako do toho žánru, tě někdo zaškatulkuje. No, jasně. Ono jako na druhou stranu zase Arakain je česká legenda, takže jako ono je takový podsta, když se takhle není to. Ale jde mi o to, že je to vlastně tady oblíbený a víš, jako, že bych čekal možná, že budete hrát ještě víc, jako, že se hodíte na takový ty festy, kde hrou tak kapely. Jako je to pravda, ale zase na druhou stranu existujeme teda už 21 let. A všichni máme rodiny už, takže jako zase se úplně nehrnem po hlavě do nějaký jako tady turné po republice nebo jo, už jsme všichni jako nohama na zemi a máme to fakt jako koníček, jakože prostě si děláme radost. Byl bys ochotný do toho investovat a jet turné za peníze s nějakou větší kapelou? Jo, nevím. Protože už jsem to zažil, tak jako úplně si nemyslím. Ono by toho hlavně moc nic nepřineslo, ono ti to přinese jako zážitky, ale to je tak všechno a jako když odjedeš na měsíc pryč, tak musíš být teda jako zajištěný, aby tady ty složenky na tebe nečekaly. Jako. No a co vůbec, jak je tvůj názor na placený akce? Jakože... Když si zaplatí kapela. No... Je to hezký příspěvek pro tu hlavní kapelu, no. Těm se většinou zaplatí to turné, no, díky těmhle kapelkám. Nevím. Co se týče tady po nějaké jako České republice naší, já si myslím, že to je úplně zbytečný. Pak když člověk jako zaplatí teda evropské kapele, tak je to takový, jako, já nevím, no, zaplatíš si prostě dovolenou, že ale dovolenou. Dovolenou po klubech, ono se moc nikam nepodíváš, protože hraješ většinou každý den někde a seš tam u toho klubu, jako, tam přijedeš tam dopoledne, tak si dáš nějakou snídani, pak tam jdeš dělat, postavíš pódium, zvukovku a ono se to jako... Takhle lusknutím prstu je večer a vlastně hraješ a zase máš přejezd. Takže ono je to jako, on si někdo řekne turné, jaká je to pecka, ale ono to je vlastně jako řehole hrozná. Jo, možná nějaký day off, když tam je teda jako volný den, tak se někde podíváš, ale... Hele, moc nic si to nepřenese, je jako, jediný je to dobrý, když máš hodně teda merchandiseu, tak se dá v té Evropě prodat. Když ti to ta kapela dovolí a nejlépe, když ti dovolí své vlastní ceny. Mockrát to nebejvá, většinou musíš dát ceny ty, který má ta kapela, aby náhodou nenastalo to, že lidi budou kupovat tvoje CDčka za 3 Ečka a za 14 euro jako hlavní kapelu nekoupí, takže setkal jsem se s tím, no. Ale setkal jsem se jako s oběma případy. Když řekli, hele ne, musí to být takhle, tričko budete mít za 800, i když ho máte za 300 třeba, jo. A někde řekli, jo, mějte si ceny, jaký chcete, nám je to jedno. Takže jako nevím, no, jako placení kapelám. Je to samozřejmě hezčí bylo neplatit těm kapelám, prostě jet, svést se s tou kapelou jako support,
díky tomu, že ti řeknou, jo, jste dobrý, no, ale tak to dneska nefunguje. Ona ta kapela to většinou už ani neřeší, oni to ani neví. Hmm. Takže takhle asi, no. Ale tady, co se týče jako České republiky, tak bych byl teda radši pro to jako neplatit těm kapelám. Myslím si, že to není potřeba, ta kapela má svoji fixku danou od toho pořadatele a ještě jako ždímat takhle na, jako od před kapel. Ale nevím asi ani o jedné kapele, který to přinesl nějaký ovoce. Pak jeli někam sami do klubu a už tam nebyli ty lidi. Když se tě zeptám na nejlepší akci blamáže, co ti naskočí v hlavě jako první? Tak určitě Bčková stage na Masters of Rock. To si myslím, že asi to bude tvrdit jako každá kapela, která se dostane na nějaký takovýhle větší festival. Takže já si myslím, že 100% by kluci taky jako souhlasili. Určitě to. A pak samozřejmě jaký ty pěkný festivaly, jako já nevím, i třeba Kraslice, Rokový sady, Honzíka Zmrzlýho, to je taky vždycky hezká akce. A pak takový ty, jako i tady ty naše místní, jako K2, samozřejmě, jaký jsme hráli před K2, středě před K2, úplně takový ty původní, který se nehráli na té louce, ale ještě se hráli na tom parkovišti, pro ty, kteří znají tady z Budějovic. No a já si myslím, že pak jako samozřejmě jako zlomový koncert byl, když jsem sem přitáhl Viktora Smolského v roce 2015 a zahrali jsme si s ním prostě jeho věci, on si zahrál naše věci a zahrali jsme si s ním hlavně písničku Down, kterou my jsme hráli jakou dobu jako cover prostě. A kluci to poslouchali ještě než já jsem přišel do kapely, tak tu kapelu znali a poslouchali tuhle písničku. A já jsem díky i Seven a díky prostě seznámení vlastně s Viktorem jsem jim dopřál to, že jsme si to zahráli prostě se skladatelem toho songu. To bylo vlastně jakoby vrchol blamáže, jako Masters of Rock, jako co se týče velikosti koncertu, ale vrchol fakt jako top koncert, první koncert s Viktorem Smolským tady v Budějovicích, 100%. Mm-hmm. No hele, a z opačného spektra zažili jste akce, na který nerad vzpomínáš, nebo si říká konkrétně, ale nějaká bizarní příhoda? Tak jako bizarní přírody jsou takový ty, kde přijedeš a je 3hodinový sklus a buď to teda jako kousneš, jako dřív jsme to kousli, ale to jsme hráli fakt ve 2 ráno tam, v zakouřeném klubu pro 3 lidi, jo. A nebo pak ano, přijedeš a prostě a odejdeš. Prostě jo, přijedeš a řekneš, že jo, takhle, tak ne, tak prostě jedem domů, čau, nezlob. Jste to zažili, jo, že jste se otočili. Minulej rok a tam byl sklus úplně brutální a my jsme opravdu řekli, jako to už jako tady, my jsme tady 20 let na té scéně a nebudeme tady dělat nějaký jako floutky, které jako že půjdou hrát jako až za 3 hodiny od domluveného času, jako jo. A taky jako pro pár lidí, když to tak vemu. Takže jsme řekli ne a i jsme si to řekli, že to už si uděláme jako rider a napíšem si to tam, že maximálně půl hodina nebo 3/4 hodina sklus a jinak se otáčíme a jdeme domů. Prostě nemá to smysl. No, my se vlastně, ty mluvíš o minulým roku a zase jsem udělal hezký mustek, my se dostaneme teďka v našem povídání do přítomnosti a podíváme se do budoucnosti. Co se týká přítomnosti, tak vy jste zažili vlastně změnu na bubenickém postu, což pro některé kapely bývá skoro smrtelná záležitost, jak to bylo s váma? No, jako, taky to bylo už těžký. Ono samozřejmě, vždycky každý šáne někam do nějaký kapely, nemáš ještě čas. I když teda my jsme se jako nebáli a dali jsme pak inzerát, nebo jako, snažili jsme se jako vlastně i najít někoho nového, tak jako jsem přišel já tenkrát. Ale já nevím, jestli jsou ty muzikanti jako někde schovaný v noře, nebo ty začínající, jako, nebo, protože prostě nikdo nikde není. Takže si stejně hledal v těch kapelách jako... No já se musím tady v tomhle prostoru přiznat, že jsem Tomášovi říkal, nejď se rád, prosím tě ozve. Jo, jo, jo. 10 bubeníků se tě ozve. No a ozval se jeden a to k tomu jako nebylo ani, my jsme se teda nakonec nedali ani zkoušku, ale jak to už jsem věděl jako od začátku, že to asi nebude úplně k tomu. Jo, jo. Ale šáli jsme do starých vod, vlastně jsem si pak vzpomněl na Petra Šandu, vlastně Šandyho z ex-Kolb už. Z Kolpiny, která vlastně skončila, myslím, před 2 lety. Naštěstí jedeme dál, takže taková je přítomnost. Pár bubeníků tam bylo, já bych možná jako klidně řekl, že bych poděkoval Lapimu, Hugo Fischerovi, vlastně Robičovi, Jardovi Rodovi a Peťovi Srbenímu, který se tam prostředil, kytaristům Valimu, Pavlovi Michálkovi, Honzovi Novotnýmu, ten byl úplně vlastně na těch začátcích, Fanimu, klidně poděkuji, když jsem tam nebyl. A samozřejmě děkuju Robinovi, který s náma stále hraje, Robin Kopřiva, takže... No ještě by mu to mohlo vydržet, že jo? No. Jo. Jinak vlastně jiný změny tam nebyly, vlastně ten základ já, krom teda, když jsem na chvilku odešel, ale to tam zůstal jenom Pája Michálek sám.
Takže vlastně jsme tam ten základ, já, Samson a Milan, no, tady od toho roku 2005. Hmm. Takže taková přítomnost teďkon teda nový bubeník Šandy, měli jsme už premiéru koncertní, bylo to super. Takže se těšíme, co nám teda přinese i budoucnost, co se týče tvorby, nový desky, koncertů. Jsou tam nějaký koncerty, když tak na stránkách www.blamage.cz nebo na Facebooku, Instagramu, všude se to můžete dozvědět. Takže, když se podívám tím okýnkem do té budoucnosti, takže deska, ještě sice nevíme, jestli bude nějaký, na jaký platformě vyjde, přesně, ale určitě digitálně, to můžu říct 100%. Ale nová tvorba bude? Jo, myslím si, že ten vinyl tam voní trošku. No, když se teď podíváš na ty vinily, já vím, že to láká. Že bychom mohli taky si dopřát jeden vinyl, proč ne? Hmm. Jo, a víš, hele, Blamáž má teda 23 let. Minulý rok jsme měli 20 a teď v květnu to bylo 21. Jo, dobře, tak jo, tak 21 let, dobře. Počítá, no. Ono se to totiž počítá od roku jako 2-3. Jo. 2-2, kdy oni se sešli v té Hvězdě, tak to teprve jako komolili a vymýšleli. To ještě mohlo být klidně folková Blamáž. Ale květen 2003, jako nebo takhle nějak to začalo, proto teda 20 let bylo minulý rok. Jo, mě jde o to, v jaký formě. Jakou má formu Blamáž teda teďka v těch 21 letech? Skvělou! Je to pořád mladá bestie, nebo už to je trošičku jasný. Nějaký zuběvenku, jako šedivý vlasy? Všichni jsme, no tak, kouty. No, nějaký kouty jsou, prořídlý vlasy taky jsou, vousy bílý taky jsou, ale furt jsme kámoši a jako, když to řeknu, jako rodina, prostě druhá rodina, protože prostě jako my, co tam tvoříme ten celek, i ten Robča už ten na nás chodil ještě než vlastně začal v té kapele třeba od roku 2009, takže ten už taky je tam 15 let prostě, jo. My jsme jako fakt jako rodina a on jakoby ty odchody těch bubeníků, těch třeba posledních dvou, jakoby nebyly nějaký jako, že to tam nemůžou vydržet nebo tohle prostě, jenom prostě už dosáhli, že chtějí dělat trošičku něco jiného, ale když by si je potkal a zeptal si se, tak řeknou, tyhle, to je parta úplně neskutečná prostě. Taká parta se jako skoro nenajde, aby všichni fungovali a všichni se měli rádi a vlastně my jsme jako i kámoši, my děláme i akce jako mimo, nejenom jako kapelní, ale sejdeme se i mimo, děláme takový ty jako soustředění, že si uděláme hezký večer, pouštíme si u toho třeba i naše staré desky, tady ty raritní videa, které třeba jednou zveřejníme, jo, takže my jsme furt jako nabitý a furt se scházíme rádi, pokecáme, vždycky hodíme takový ten pokecík, pak prostě 2 hodiny intenzivně hrajeme a odcházíme si, myslím, vždycky jako šťastný z té zkoušky. To je tak nádherný závěr tohohle videa. No, tak to je pro všechny muzikanty. Přesně. Dělejte to takhle. Takhle to má být. Nesmí to být se stresem. Představ si, jsou kapely, které spolu ani jako nekamarádí. No jasně, no. Vím. Znám taky věc. Takový. A i ty velký kapely. Ne, tak těch velkých to chápám, už je to business. No jasně, ale ne i těch malých. No. Je to tak a je to škoda, protože já si myslím, že se to promítne samozřejmě i na té kvalitě té muziky. Jako jo. Když tam je ta pohoda, tak to je prostě z toho cítit. A je to pak ještě vidět i na tom koncertě. Ty lidi to poznají, jestli ta kapela je v pohodě, nebo přehrává, anebo jsou prostě úplně před rozpadem. Zkrátka, buďte kámoši. Přesně. Buďte v pohodě. Milujte se a množte se. Přesně. Hej Tomáši, já ti moc děkuju. Já děkuju za... A děkujeme vám, že jste se dívali a až poslechnete kapelu Blamáž, tak napište do komentářů, jak se vám líbí. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.